Spousta z vás jako první bohužel narazí na videa, které jsou extrémně dlouhá a e, málo kdo si přečetl popisek a píšou nám, nebo píšete nám komentáře typu, jako, že máme šíleně dlouhý úvod, že hrozně dlouho mluvíme o něčem, než se dostaneme k tématu. Zás, pokud jste narazili na tak hrozně dlouhé video, tak je to celý nesestříhaný záznam z Twitche, ze streamu, proto je to tak dlouhý. My už se snažíme tam dávat všechny sestříhaný, takže uh, vždycky je v popisku přímo ta časová značka, kdy daný příběh začíná. Každopádně, pokud se nechcete tady tím lidem prokousávat, zkuste nějaký sestříhaný díl a ty budou pro vás lepší. Tak jsme tam měli nějaký komentář, jestli bychom to mohli dát hlasitější. I když teda já jsem si to potom jako poslouchala, i nějaký komentář byl, že jako v zvukově je to v pohodě. Nicméně, snažila jsem se to teda ještě dát hlasitější, tak doufám, že teď už to bude pro všechny v pořádku. Tak jsme tam měli ještě nějaký komentář uh, o tom, že jako to občas zlehčujeme až moc. Uh, já chápu, že to ne všem je příjemný, takže se na to pokusíme dávat pozor. A hmm. nějaký odlehčení určitě jako prostě proběhne, ale pokusíme se to udržet jako v nějakým. Rozhodně se nechceme nějak jako vysmívat někomu nebo zlehčovat ty případy, to vůbec ne. A jinak to by bylo asi tak všechno. tohle se týká prostě hmm, YouTube komentářů, který jsem tady chtěla tak nějak zmínit a samozřejmě děkujeme za všechny krásné komentáře. I ty se tam našly. Takže děkujeme. Děkujeme moc a ještě doplním k tomu zlehčování, my hodně příběhů musíme ne poupravit, ale trošičku i osekat, skrz to, že jsme cenzurovaný na dvou platformách, jak na Twitchi, tak na YouTubeu a některé věci se prostě jako nehodí dávat úplně do éteru, takže i na tohle musíte trošičku dávat z